Ahoj, já jsem teď na rozhledně Malý Chlum. Původně jsem to v plánu neměl, jel jsem do Kuniček, že se tam budu motat v kopcách, které mají okolo 600 metrů nad mořem. Chtěl jsem tam najít nějaký výhled, což bych řekl, že se mně podařilo. Z toho výhledu jsem si všiml, že Velký a Malý Chlum tady vyčnívá z mlhy, která je nad údolím Svitavy. Původně jsem si říkal, že bych to asi nestihl, že mlha se rozplyne, a nakonec, když moja cesta protínala zrovna zaparkovaný auto, měl jsem v plánu jít dál, ještě udělat takový okruh, a nakonec jsem se rozhodl, že když ta mlha stále i v 10 hodin dopoledne byla v tom údolí, tak jsem se rozhodl, že prostě sednu do auta a zajedu sem, a stihl jsem to. A já vám to teď ukážu. Tak se podívejte na tu krásu. Tam vzadu je Boskovický hrad. A tady vzadu jsou kopce, odkud jsem se před chvílou vrátil. Protože na těch kopcách, když jsem viděl tady tu mlhu v údolí Svitavy, tak jsem se pak rozhodl, že si tady vyjedu na ty kopečky. A mrknu se tady na to. No a tady už před náma je Velký Chlum nebo Malý, já nevím, mám to pomatený. Tam by měla být vzadu Černá Hora. Tam vzadu jsou takový pěkný kopce, vypadá to jak Pálava, ale není to Pálava. A teď je zhruba na prostředku, myslím, že rozhledna Babylon v Kozárově. Ne, to není. To je omyl. To netuším, co by to mohlo být, protože tu rozhlednu vidím tady vzadu teď. No, ještě to tady tak v rychlosti obejdu. Jaký to je být nad mrakama, nad mlhou. No a to je pro dnešek všechno, a zas na nějakým výhledu. Tak čau.